Určitě ještě nikdy nehráli, já si to všechno pamatuju. Takhle jsme hráli však a tady u vás jsme hráli, tak o to je to lepší, že jsme hráli poprvé. Doufám, že ne naposledy, pokud bude perioda 57 let, tak to už a nepřijedem, to určitě ne. Jdeme na hodinku, jdeme hrát, co se do vás a do nás vejde. No a uvidíte sami, jaký to bude. Určitě to bude super. Vlak, co nikdy nestaví. Thank you.
změnil na moc.